Vždyť tam osmnešního videa, tentokrát učitelský video a co jsem dělal v březnu, teda jako učitel. Takže pojďme se na to podívat. Takže asi vás prvně nepřekvapí, že jsem teda učil, což asi nebudeme úplně tady pitvat. Vás spíš zajímá, co jsem dělal navíc k tomu učení. Takže ano, proběhl maturitní ples, který jsme si zmiňovali v loni a rovnou přiznám, že jsem tam letos nebyl. Chodím skoro na každý ten ples, ale letos měl jsem něco jiného v plánu, takže jsem tam nakonec nebyl. Jestli mi to mrzí, někdy mi to mrzí, ale já přiznám, že můj ples vypadá tak, že fotím, filmuju a bez toho se nedokážu tyhle ty akce užít, takže po plese mě potom čeká narvaný víkend, že přebírám fotky, dělám video, takže úplně narvaný víkend, jakoby fakt jakoby 24 hodin denně. Takže tentokrát jsem se tomu vyhnul a vlastně jsem měl díky tomu volný víkend. To říkám upřímně, jak to je. Takže porada, jasně, tentokrát určitě klíčová, hlavně třičtvrtiletní pedagogická, kdy vlastně maturanti mají zkrácený rok, to znamená, že oni už mají v půlce března třičtvrtiletí, protože pak už maturujou, takže oni jim školní rok končí už vlastně na konci dubna. Na rozdíl od ostatních žáků, kterým potom končí o 2 měsíce později. Tudíž i ten třičtvrtiletí mají posunutý. Takže tam řešíte, jak jsou na tom, jestli udělají maturitu, jestli na tom v podstatě mají, takže kde by měli kdo zabrat a tak dál. Takže porada. Jarní prázdniny, jo, tak to byla fajn věc, přiznám se, že jako týden volná, tak nebylo to špatný. Přiznám, že jsem byl z toho asi 2 dny ve škole, dělal jsem tam něco, že jsem zkrátka musel a tou věc byla přesun Moodle z jedné domény na druhou doménu. Moodle je takový vzdělávací systém, něco jako Teamsy nebo Google Classroom. Všichni to znáte z vysoký potom, takže u nás ve škole se používá Moodle. No a bylo potřeba ho migrovat z jedné domény někam jinam, což vlastně není úplně jednoduchý, protože ono, když to má potom třeba už 17 giga a má to databáze, tak nebylo to úplně sympatický a hlavně největší stres je v tom, že máte strach, abyste tam něco nepodělali, aby to potom jako fungovalo. Jestli za to něco mám? Ne, nemám. Lyžařský kurz, ano, v březnu proběhl lyžařský kurz. V mém případě to jde mimo mě, nemám instruktorský kurz na lyžařský kurz, takže nejezdím. Asi mě to úplně jako nemrzí. Já pak dávám akorát aktuality na internet a koukám na ty fotky, takže dobrý. Jo, má to pro mě výhodu, když jsou vlastně prváci na lyžáku, tak mě odpadnou nějaké hodiny, tak jako ostatním. Na druhou stranu zase můžete suplovat místo těch učitelů, kteří jsou na tom lyžáku, takže ono se to tak nějak zase jako vyruší. Tak, zajímavá věc. V únoru jsem zmínil, že proběhly přijímačky, takže žáci se zapisovali a teď bylo potřeba udělat rezervační systém na pohovory. Zkrátka ti uchazeči budou mít přijímací pohovor, každý semka bude muset přijít a budeme se optat na nějaké otázky, každý prostě na 15 minut, není to nějaký drama, dělá to řada škol a zkrátka je potřeba udělat rezervační systém, a aby se ti rodiče nebo ti žáci potom mohli tam registrovat. A na koho to padne? Správně. Učíš počítače, tak to přece nějakým způsobem vymyslíš. To, že jsem to vymýšlel, aby to potom fungovalo. Jo, funguje to většina rodičů už je zapsaných. Tak, když se podíváme, tak minulý měsíc jsem připravoval ty počítače na to testování ohledně znalostí, tuším, co bylo teďka na informační gramotnost. Tak jasně, proběhlo to testování, zase to děláte tak nějak jakoby navíc. Ještě jsem chtěl udělat nějaké příspěvky do fotosoutěže Voda, protože u nás ve škole každý rok probíhá soutěž ke dni vody na téma voda. Je to normálně celorepubliková soutěž, může se tam přihlásit kdokoliv, takže ano, chtěl jsem přispět i já. Dělám to kvůli tomu, abych zkrátka byl tak nějak příkladem těm žákům a třeba i ostatním, že je do toho dobrý se zapojit. Nejde mě o to vyhrát a zase tak dobrý nejsem. Takže v březnu začaly prvním termínem přijímací pohovory pro ty uchazeče ze základky.
Všechny tyhle ty obrázky jsou vám jasný, že jsou vygenerované na počítači, ale pointa je v tom, že to pak vypadá trošku podobně, akorát ne tak napětě a není to takový dramatický světlo. Je to normálně v pohodové přátelské atmosféře, v světla, kytky, slunce, takže není to takhle, jak to vypadá na té fotce, jo? Takže v pohodě. Jasně, některých těch pohovorů jsem se účastnil taky, proto to tady je. Pak ještě soutěž SOČ, což je středoškolská odborná činnost, takže se, když máte nějakého dobrého žáka, tak on má nějakou odbornou práci a s tou se prezentuje v této soutěži. Takže pro mě to je zase nějaká práce ohledně té práce odborný toho žáka. Byl jsem se tam i podívat, tam odsedět nějakou hodinu, koukal jsem na ty příspěvky těch žáků, na to prezentování, takže děláte to proto, že vás těší, jak nějaký žáci jsou prostě dobrý, jako no. A velikonoční prázdniny, takže na konci března nás čekají prázdniny velikonoční, tak jako v podstatě pravidelně. Já nemám rád slovo prázdniny, když je to něco jako jeden den, 2 dny volna, takže ano, říkáme tomu prázdniny, ale jsou to vlastně 2 dny volna. Ze zákona máte všichni jeden a my jako učitelé máme ještě den navíc. Máme to jako studijní volno. Tak, den před tím studijním volnem ještě proběhl požární poplach, cvičný požární poplach, který zase z nějakého nařízení ty školy musí občas v nějakých intervalech dělat. V podstatě jde o to spíš nějak, aby ty žáci na to byli připraveni, že nějaká taková věc je, že je nějaké shromažiště a samozřejmě i tak nějak jako pořešit, aby tam nikdo nezůstal a aby potom ten učitel vůbec, nebo vůbec všichni věděli, jak to má nějakým způsobem probíhat. Takže tady je ilustrační obrázek. No a to byl březen. Jestli se to událo hodně nebo málo, nechám na vás. Každopádně jste viděli, že to není jenom o tom, že by učitel byl ve třídě, takže viděli jste, že učitel má ještě i řadu aktivit, které jsou navíc k tomu jeho učení. Děkuji za pozornost, mějte se hezky a uvidíme se zase třeba v dubnu.